Ahoj, ahoj. Vítám vás u videa od Magicky, prostě gameplay Magicky. Já jsem Odlásek, můžete znát z Game Crew. Jsem nový člen Toxicraftu. Doufám, že se vám budou moje videa líbit, protože jako expert na to vážně nejsem, ale prostě by se vám mohli líbit, což by bylo vážně dobrý. No. Asi už se do toho pustíme, já si nechci dávat zvuky, mám to strašně moc na hlas. Mám nový sluchátka, takže... No, možná vysknout bychom to mohli. Dobrý. Doufám, že mě slyšíte, protože... bych byl docela nerad, jako. Magic už mám trochu projetou, jak vidíte v stávku. Tak už mám trochu jinou. No, co bych měl tak obkecávat? Já spíš natočím videa z MV3. To asi bude můj hlavní cíl. Ne, můj hlavní cíl je, aby se vám to líbilo, protože jako to je o ničem, jo? Doufám, že budu natáčet i nějaký video s Matesem. Takže se mi strašně líbí jejich videa. Tak. Myslím, že Magicu pochopíte všichni, velká hra. Jen kombinujete různé spely, jako třeba já teď. Už ne. No to možná nevím. To je divný. Že jsme udělali, prosím tě. Blik. Už jsem. Ježiš, já jsem bouknutej baráku. Tak, teď to bylo vážně epický. Možná takový epic fail. No. Teď to bylo trochu epic fail, to se vám omlouvám. Magicu jsem hodně dlouho nehrál. Proč? Protože nemám s kým, že jo? Ale teď ty videa pro vás udělám, protože mě Magicka baví. A vás by mohla teda taky, no. Hejm. Ne, já na ty prostě, na ty zvuky kašlu. Hop. Udělám asi videa i z Minecraftu, protože Minecraft je hodně dobrá hra. V současné době teďka... od dneška je soutěž objev kód. Takže se tam přihlašte. Musíte dát odběr na YouTube, na Faceu se musíte dát like. Like v uvozovkách, že samozřejmě, nebo spíš nemám ani like, je jedno. A musíte napsat do komentů, že chci Minecraft, proč byste ho měli dostat. My už pak vybereme jednoho člověka, který ten Minecraft dostane. Kodicky. Osobně přihlašoval jsem se tam, nebo spíš upřímně, přihlašoval jsem se tam, protože ho chci dát kámošce. Protože kámoš mám rád. I trochu z jiného pohledu, to je jedno. To je prostě jedno. Si spravím krák. Hop. Sakra. Sakra. Drž. Tak daj zle. Tak. Daj zle. Au. To bude bolet. Asi ty, tady ty kombinace vám říkat nemusím. No, nebo asi jo. Prostě. Jak říkám, já jsem u těch Toxicraftu prvně, takže jako moc ode mě toho nečekejte. Jak si na ty videa moc expert nejsou, ale zas nemusím být totální expert, abychom mě natáčet videa. To by bylo 3. Buchni. Buchni. Buchni.
To bylo zas moc. Neplatí. Další úžasný fail, že jo, jak jinak? No, já jsem prostě failer. Jak jinak bych to mohl říct? Asi už jste slyšeli o tom, že chcou vydat zákon SOPA, SOPA. Nevím, jak se to říká, jim to úplně jedno, hlavně, že jim co jde. Zkusím vás s tím trošku zpřátelit, teda doufám, že jste aspoň o tom slyšeli, protože je to úplně totální nehorázná blbost. Máte třeba stránku, nevím, řekněme, na hry, nebo na písně, prostě na hry. A teď vy nevynesete odpovědnost za ty lidi, co tam dají, třeba písničku od nějakého tvůrce. Teď za to nenesete odpovědnost, ale pokud by tenhle zákon prošel, tu odpovědnost za ně vy budete nést, takže když tam dají písničku od nějakého tvůrce, tak oni za to odpovědnost nenesou, nesete za to odpovědnost vy, a je to teda fakt na prd, protože by vás taky mohli zatknout, že tady, já nevím, pirátství podporujete nebo takhle něco. No prostě podle mě je to blbost a myslím, že by jsme měli zakročit všichni. Vím, že se to děje v Americe, ale určitě dosáhne i semka do České republiky, protože je to přece jenom Amerika, Amerika jako tam není co řešit to všechno. Dobře, je to stát, který prostě je přelidněný, prostě. Já chci zrovna dvakrát mluvit prostě, protože já moc se na to necítím. Ale vím, že prostě je to totální blbost, která si projde, tak ještě horší než to, co jsem si myslel, že jako ty lidi jsou pošáni. No prostě blbost to podle mě. Nevidím jinou věc, kterou bych k tomu řekl. Vím, říkám strašně prostě, ale je to blbost. Jasně, odpál se blbečku. Taky chytrý, jak moje babička po obědě. Hop, utmaž se. Tak, si tady stavku. Blup. Tady ta stavka je luxusní. Magicka bude na výzdílu, protože to má 24 chapterů. A některý jsou teda fakt hardcore, co jsme zkoušeli s kámošem. Nemůžeme se dostat přes draka, což je teda fakt extra total hardcore. Jako... Ale určitě to bude navíc dílů. Rozhodně natočím i Minecraft. Proč? Protože Minecraft mě baví. To je prostě super kostičkovaná hra. Co jiného by to s tomu můžu říct, prostě baví mě to. Hraju to docela často. Myslím, že Minecraft je hodně populární, co se týká popularity. Když se koukám na ty stránky, tak registrovaní lidé 17 milionů. Myslím, že tohle málo není, to určitě ne. Kdyby tam měli takových 50 tisíc milionů, což nejde, tak nevím, co by s tím dělali. Určitě jedno, že by se zbláznil, protože asi by musel vydávat pořád nový update, což by se mi nechtělo. I když vím, že teď je už pre-release na 1.2, který si chci zahrát, protože mě to nějak přitahuje, hrál jsem tu pre-release. Džungle tam je, můžete spářit wolfíky a takovýhle. Což je teda jako dobrý nápad, třeba ta džungle. Dá se šplhat po liánách. Co dál? Myslím, v jedné jedničce teď bylo, že maso vaříte menší dobu, což je určitě taky dobrá věc. Když máte už hunger bar skoro prázdný, tak si jenom hodíte do pece jídlo, uvaříte ho a hned máte další. Myslím, to trvá 10 sekund, nebo 5, teď přesně nevím.
Ale vím, že některý toto... Ty... Jsi vážně povedli ty updaty. Takže... Já jim přeju hodně štěstí, ať co... A dělají ty updaty dál. Mně to přijde jako dobrý nápad. No. A. No pojď, kousni si, Ježiši. No jasně. Rozbí se třeba o to, bebečku. Já hořím. Přijmi zadek. Už ne, vůbec ne. Já to jsem měl vlák, asi něco, nebo nevím. Jsem strašně rád za to, že jsem u Toxicraftu. Protože hodně lajkuju jejich videa, hodně se mě líbil. Což asi stojí za pochopení, protože třeba takový Matez, který ho už znám trošku díl. Určitě ty videa dělá dobrý, třeba z Minecraftu. Prostě respekt. Je, fakt. Prostě obrovský respekt do něho mám. Že u těch videí vydrží tak dlouho. Prostě vážně respekt. Ježiš, to plivéš. Měl bych dostat 500 pakutů, že plivéš. Ježiš, mě tady. Blbá žiželka. Žižela. No pojď, kousni. No, Ježiš, kam neplivej. A kousni si radši. No pojď, kousej, kousej. No pojď, no jistě. Spal se. No, spomínče. Tak tohle byl teda lak jak svině. Ne, ještě vůbec. Tenhle teda o respektu mě vážně nemá. Ale myslím, že hráli jsme data až s kámošem. Mám řeknu jedno. Já nesnáším pavouky. Je prostě moje největší strach ze všeho snad. Pavouci. My jsme hráli ten dodatek a tam vylez úplně strašný, hnusný, obrovský pavouk. No co myslíte, že já jsem se udělal, já jsem si mám prostě po. S, no, však víte, jak je to dál. Spíš tady okvěcávám blbosti, než abych hrál, ty. No jasně, je zase serafní, ne, úplně chytré, ne. Ty hajzl. Co zkoušíš jako? Když už jsi mrtvej, jak to zkoušíš? Už nepadej na mě. Kdo ti to dovolil? No, já se s váma uvidím u dalšího videa. Takže... Zdar!